Dejte odběr, zbývá už trocha. Serus, dámy a pánové, máme tady povánoční náladu, myslím si, že všichni jsme dostali, co jsme si přáli, a to je samozřejmě velice úžasné. Každopádně mi napište do komentářů, jaký byl váš nejlepší dárek, jak jste si užili štědrovečerní večeři, ale hlavně, kdo z vaší rodiny byl překvapený co nejvíce. Určitě se dole rozepište, budu za to moc rád. Každopádně v dnešním videu se podíváme na to, jak jsem si já a frajer udělal ještě před Vánocema krásnou takovou radost, řekněme, a vyměnil jsem svoji stávající mechanickou klávesnici od Niceboye, tedy od značky Oryx, aby jsme byli přesnější, za Yankee klávesnici, a proč jsem k tomu takto dospěl. Každopádně už nebudeme zdržovat, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého pití, případně k snědku, no a začínáme. Mé jméno je frajer přece. Dámy a pánové, a to je přesně ona. Já doufám, že se vám strašně líbí, protože mě se neskutečně líbí, ale nejdříve bych začal takovými těmi důvody, proč jsem přešel na Yankee klávesnici od Niceboye. Jak jistě víte, tak já používám od Demon od Niceboye myšku. Je taková ta děrovaná myška, nechávám tady obrázek, abyste věděli. A je to taková ta myška, která je odlehčená, je to lepší na ty FPSkové hry a tak dále a tak dále. Ona má samozřejmě RGB podsvícení, ale s nastavitelným softwarem. Co to znamená? To znamená, že si tu myš můžete nastavit dle libosti a jak chcete, aby svítila. V mém případě je moje oblíbená zelená, takže já se snažím, aby moje studio doslova zeleně zářilo. To znamená, koupil jsem si tady tu lampičku, taky vám vždycky, jak něco pojmenuju, tak vám nechám obrázek, abyste měli představu. Tak dole ten kloub mi svítí prostě zeleně. To je klasika. Myška mi svítí zeleně. Jenže ta od Niceboye svítila RGB podsvícení, ale svítila tak, jak můžete vidět tady na obrázku. A to tak, že každý ten pásek byl určitě jiný a nešlo to nastavit. Prostě ta klávesnice neměla vlastní software a tudíž to nešlo nastavovat. V mém případě OK, vypadalo to sice hezky, ale já chci čistě zelenou. Chci prostě zelenou, chápete? No, jenže, to není ten pravý důvod. Pravý důvod je, že jsem používal modré switche. Co to znamená? Mechanická klávesnice má určitý druh switchí a ty nejznámější jsou červené, modré a hnědé, mám takový dojem. Pokud ne, opravte mě dole v komentářích, budu za to moc rád. Jo, a já jsem teda používal modré switche, což jsou ty nejhlasitější. To je fakt cvakání jak svině. Ale je to pěkný. Jenže, co byl problém, můžeme si to ukázat tady, protože já už nějakou dobu používám TKL klávesnice, to jsou tady ty zkrácené bez toho numloku. Tak když se teďka podíváte na display obrazovky, tak můžete vidět, že tady jsou prostě jednotlivé ty klávesy a mě začala odcházet jednička. Jak odcházet, to znamená, že už necvakala. Vždycky, když jsem ji zmáčkl, tak už necvakala. Ten zvuk cvaknutí tam nebyl. Takže postupně mi tady začaly odcházet VZDčko, jo, pak mezerník, ten byl asi nejhlasitější a taky jako první mi přijde, že odešel. Jo, nevím, jestli je to jenom pocit, ale to. Druhá věc byla ta, že se začaly loupat ty jednotlivé klávesnice. To znamená, že to si přesně pamatuju a mám to v hlavě, že Cčko má tady takové ty dňupky, které už prosvítají. Prostě ten lak už tam nedržel a jelikož já si čistím klávesnici, takže všechny ty klávesy vydloubnu, v jarové vodě je nechám chvilku odstát, tak se vlastně zbavíte veškeré mastnoty, když jíte u počítače. No a nakonec jsem dostal takovou třešničku na dortu, že to RGB podsvícení začalo taky občas blbnout. To znamená, že neblblo to úplně často, ale někdy se stalo, že třeba svítila jenom půlka klávesnice. Stačilo to jenom vypojit, zapojit do počítače a v pohodě. Každopádně, tuhle tu klávesnici už mám doma. Koupil jsem si ještě před svátkama a byla to haluzie grom. Individuální RGB podsvícení. Tohle je celkem zajímavé, protože ta Niceboye Oryx tady toto měla údajně taky. To znamená, že jak jsem říkal, že vám svítí jenom ty jednotlivé pásy, ale nemůžete si ji jednotlivě nastavit. To znamená, že každá klávesa neměla individuální nastavení. A to je přesně, proč to individuální, to slovíčko, je tak důležité. Protože když máte jenom RGB podsvícení, tak nemáte záruku, že si to můžete nastavit. Jo? A přesně toto nabízela i ta Niceboye klávesnice. Ještě k tomu mi prodejce lhal, protože když jsem byl přímo u toho prodejce a ptal jsem se ho, jak to funguje, tak řekl, máte tam software, můžete si to nastavit. Hledal jsem to všude na netu a ve finále přímo od Niceboye firmy jsem pak zjistil, že žádný software v této klávesnici vůbec není. Není vytvořen, je to RGB podsvícení na základě toho, že tam jsou fixní polohy, barev a čopipy. Takže díky prodejce, že jsi mi takto lhal a že jsem utratil tisícovku za takovou klávesnici. A teď se dostáváme k té ceně, dámy a pánové. Teď můžete vidět cenu 1500 korun. Já jsem tuto klávesnici, dámy a pánové, měl u nejmenovaného prodejce za 900, necelých. Jo, asi jedna nebo dvě korunky chyběly do 900, ale to teď řešit nebudu. Jedná se o to, že ta klávesnice to byl tak rychlej výběr, že já sám do dneška nevím, jak jsem si to klávesnici aj vybral. To znamená, že tato klávesnice prostě byla vystavená, teď já jsem si zkusil, jak se na ní píše, a když jsem zjistil, že to je fakt bomba, tak jsem ji koupil. Jako za 900, je to lepší jak od těch Niceboye.
super klávesnice, můžu vám říct, že ty klávesnice jsou potažené ne přímo plastem, ale jsou takové, jak kdyby, když to řeknu tak blbě, takové pogumované, ale je to fakt super, neklouže. Celokovová konstrukce, jediné, co je tu plastové, fakt jediné, co je tu plastové, tak je spodek té klávesnice, ta deska, jinak ona je celokov a váží to jak hrom. Já schválně si jedu tady, můžete vidět, že prostě klávesnice je fakt bomba, tady vám to trošku přiblížím. Co jste dostali, já to tu teda nemám teď na ukázku někde bokem. No, bohužel nemám. Vy máte v základu tady ten červený Escape. To znamená, že tento Escape má tady prostě logo, které svítí a vy si ho můžete dát na klasický černý Escape, protože tam je napsané to SC a můžete si to vyměnit. Já jsem si nechal tu červenou, protože jak jistě víte, tak moje staré 6S, které teďka ještě stahuje aktualizaci, jsem si nechal dát do červené. Nově mám 13 mini, kterou mám tady teďka na nabíječce, jo, tak tu mám taky v červené, tak jsem si řekl, že prostě aspoň trošku, a tam je ten červený prvek na té klávesnici. Plus je samozřejmě červený kábel, což beru jako plus. Kdyby byl zelený, tak by to byla asi úplně topka. Nicméně dá se to dokoupit, takže klid. Je to stvořeno pro hráče, je to tichá mechanika. Tím tichá se teď dostáváme k tomu, proč jsem přešel z modrých na červené. Proč? Jednoduché. Když jsem hrával většinou večer hlavně, tak si brácha vedle stěžoval, že to strašně cvaká, že nemůže usnout. Já jsem to bral, že prostě to necvaká, že se mu to zdá, že ano, že to jako cvaká, ale ne tak nahlas, aby to. Představte si, že jsem jednou hrál bez sluchátek. Jo, měl jsem puštěnou hru, hrál jsem zrovna Far Cry 5, offline režim, příběhovku, takže tam, jako když to pustíte mírně na reprákách a už víte, co od té hry čekat, tak to nepotřebujete ty zvuky tolik. A sranda byla to, že já, jak jsem cvakal na té klávesnici, to byla taková hrůza, dámy a pánové, ne fakt, to byla hrůza. Fakt to úplně drásalo uši, tak jsem si řekl, OK, tohle není úplně nejlepší, jdeme na červené switche. Hodně jsem to googlil, jo, já samozřejmě, než si vždycky něco koupím, tak to minimálně měsíc, dva googluju, abych fakt byl jistý a věděl jsem, že červené spínače fakt chci. A je to bomba, dámy a pánové, jako ty červené spínače jsou fakt bomba, je to tichounké a hřeje mě u srdce to, že pořád je to mechanika, takže i když to necvaká, tak vím, že to je mechanická klávesnice a nemusím se bát, že mi časem odejde zvuk. Tady, když se podíváme na tu klávesnici, můžete vidět několik kontrolek. Tímto si upravujete hned dvě věci. Jak? Tímto tlačítkem máte tam sluníčko a zvuk. Když to máte na sluníčku, regulujete tady tím kolečkem jas. To znamená podsvícení té klávesnice. Když to přepnete na zvuk, tak tím prostě regulujete celkovou hlasitost ve Windowsu, případně v té dané hře. Podle toho, jakou aplikaci máte zrovna otevřenou, tak podle ní se nastavuje zvuk. Výborná věc, fakt výborná. Tady tímto to je rychlej zámek. Můžete zmáčknout FN a Windows a tím pádem se vám zamkne Windows tlačítko, takže se nemůže stát, že ho nechtěně při hře zmáčknete a objevíte se najednou na ploše. V CSku velice nepříjemná věc. Tak si tady prostě rovnou zmáčknete tohle jednoduché tlačítko s tím, že se vám automaticky zapne ten herní režim a nemůžete se překliknout. Prostě to nejde. Topová věc. Chválím Jenky. Super. Jak jistě víte, tak od Jenky mám i tento mikrofon, konkrétně JMC1030 streamera. Mám ho už přes 3 roky snad, tuším, Randy, když na mě opravdu dole v komentářích, díky moc. A nemůžu si stěžovat. Sami vidíte, jak mluvím, já mám ten mikrofon už prostě nastavený a můžu vám říct, že jsem fakt spokojený s tímto mikrofonem. Randy byl samozřejmě první, kdo ho koupil, já jsem byl druhý, protože Randy byl pro mě v tu chvíli pokusný králík a ne, samozřejmě on mi ho doporučil. Říkal, že jestli fakt chci něco lepšího, tak ať si koupím to samé, co má on. Byl jsem u něj, ukázal mi, jak ten mikrofon funguje, ukázal mi, jak funguje sestava. Jo, je dobré si taky k tomu koupit externí zvukovku, fakt doporučuju, hlavně USBčkovou, ta je asi nejlepší. A můžu vám říct, že prostě jako na základní prostě poměry youtubera, případně streamera, topová věc, zcela doporučuji. Nicméně zpátky k této klávesnici. Ta odezva je asi to nejlepší, co tam může být, protože vy tu klávesnici ani pořádně nezmáčknete a už se to děje. Ta operace už se děje. Tady funguje krásně i anti-ghosting, což je vlastně zaznamenání všech kláves, které zmáčknete. Tady snad fungují, myslím, dokonce i všechny, mám takový dojem. Můžete si když taky stopnout klidně video a pročíst si to, já vám to tu nechci číst, protože když už to vidíte na displeji, chápeme se. Jo, takže jako za mě úplně topová. Tady můžete vidět ty jednotlivé prostě obrázky, jo, jak ta klávesnice vypadá. Jako za mě je to fakt super. Jo, tady vidíte, jak to vypadá ze zora, jo, tady je to USBčko, Cčko, je to vlastně na Cčko. Není bohužel bezdrátová, to je jediná možná nevýhoda pro některé z vás, pokud máte rádi bezdrátové věci, tak tahle klávesnice bohužel bezdrátová úplně není. Máte tady ty packy na zvýšení, já bez packek prostě nehraju, jo, to prostě jako bohužel, ale já tam musím mít packy, jinak pro mě ta klávesnice je bezvýznamná, ale zase, je to můj poměr, jo, takže každý preferuje něco jiného. Tady máte ukázku těch červených switchů, jak to vypadá. A tady máte vlastně ukázku toho Escape tlačítka, kruci,
Já jsem myslel, že to přiblíží. Jo, že tady je prostě ty dva escapy, jo. Takže jeden je červený s tím logem a druhý je normálně černý, kdybyste to chtěli všechno černým. Já jsem si nechal červenou, důvodu znáte. Jo, takže tohle takhle krátce k tomu, takhle vypadá vlastně to ovládání, jo. Tady máte to sluníčko, tady je ta hlasitost, jo, tu je to kolečko a tady je ten zámek. Jako super věc, jo. Já zatím mám tu klávesnici asi týden a můžu vám říct, že nadmíra spokojenosti, fakt nadmíra. Dokonce i kluci, co se mnou teďka hrajou hodně CSko, zase jsme se vrátili k CSko ve hře, tak chválijou, že konečně, když už mluvím do mikrofonu během hry, tak nejde v pozadí slyšet cvakání klávesnice. U streamu je to možná fajn, ale já sám tady toto preferuju. Můžu takhle hrát i do jedné, do dvou, do rána a nikdo ani neví, že hraju. Jo, topová věc, super. Samozřejmě druhá věc je řvaní do mikrofonu a když vám někdo dává 6x headshot prostě na stejném místě, tak už vás to bohužel naštve, ale už se ovládám, takže je to v klidu. Tak to vypadala klávesnice a já když jsem byl u toho prodejce, tak jsem vlastně viděl, že zero, říkám, jo, to vypadá celkem dobře, takové bez cukru. Viděl jsem červené switche, říkám, OK, pozor, vidím RGB podsvícení, Takže šel jsem za prodejcem, říkám, prosím vás, máte tam vystavenou tuhle klávesnici, není zapojená, byl byste tak hodný, zapojili, abych si mohl zkoušet ty. Už přímo tam jsem si mohl vyzkoušet to podsvícení a největší gól byl, když mi frajer řekl, ať si přečtu tady ty 4 pruhy, na kterých je něco napsané. A tam jsem zjistil, že klávesnice má vlastní software, který vypadá opravdu úžasně. Tak a teď můžete vidět, že jsme aktuálně v tom softwaru. Takhle vypadá titulní strana, za mě úplně úžasné, můžete vidět, že už tady mám uložený i vlastní jako ten profil, takže celkem jako úplně parádní. A teď, můžete dát jakože upravit, teď tady máte ty jednotlivé klávesnice, na které si to můžete krásně jako upravovat, jo, takže fakt jako to poví. A teď je to samotné podsvícení. Můžete vidět, že si tady můžete nastavit i prostě efekt. Hej, ty efekty, teď se podržte, těch efektů je tady tolik. Jo, vidíte, že já mám vybraný déšť, ale dívejte se, kolik jich tu je. Vy v té prodejně, já jsem tam viděl asi 3 základní a když mi řekl, že dalších 20 snad nebo kolik je v tom softwaru, tak jsem na něj čuměl, říkám, dobře, OK, to zní dobře. Jo, můžete si tady nastavit vlastní barvu, je tady škála všech těch barev, takže úplně to, můžete si vybrat, jestli celé spektrum, anebo jenom ty jednotlivé. Pokud chcete jednu barvu na všechny klávesnice, to celé spektrum vypnete a máte to. Tady máte tu rychlost, to znamená rychlost toho samotného efektu. Ten déšť mám takové, že to jak kdyby teče po těch klávesách, strašně se mi to líbí a ta zelená, jak to vypadá, je to fakt bomba. Já pokud se podaří, tak vám tady nechám i videjko na pozadí, které vlastně jako, jak to vypadá. A tady máte potom ten jas, já teda používám maximálně, protože chci, aby to šlo co nejvíc vidět, jo. Pak je tady ten samotný herní mod, ten mám aktuálně vypnutý, protože mám to vypnuté i na té klávesnici. Jo, a tam si můžete nastavovat právě ty, co chcete všechno, jestli Alt+F4 chcete deaktivovat, Alt+Tab chcete deaktivovat, jo, a podobné věci můžete si, myslím, i tady přidávat věci a tak dále. Pak je to samozřejmě makro, ale to jsem upřímně nikdy nepoužil, ale takový ti lepší hráči, takový ti lepší lidi už si tady toto využijou. Každopádně ať víte, že to tu v tom je. Takže za mě jako úplně parádní software je jednoduchý, je celý komplet v češtině, ale hlavně je topovej a díky Jenky je to fakt super. Mohli jste vidět sami, že je software úplně parádní, jo. Takže za mě jako klávesnice opravdu topová. A za 900, jako 1600 už bych za tu klávesnici asi nedal, ale to jsou moje cenové poměry, kdybych vydělával 30 000 měsíčně, tak to asi neřeším upřímně. Ale jako za 900 úplně parádní klávesnice, fakt jako topka. Tady máte specifikace, jo, můžete si to pročíst, jo, jako tady vidíte skoro kilogram, prostě ona fakt váží, ta klávesnice je robustní a máte z ní fakt dojem, že prostě vydrží dost. Za mě úplně perfektní. By the way, zmíním to tady, tohle video není promo, nemám žádnou spolupráci, je to můj pohled na tuto klávesnici z hlediska týdenního používání. Jo, děkuji, takže si, když tak někteří, odpuste ten typ komentářů, no jo, spolupráci, tak to tady chválí, hehe, ne. Jo, je to můj pohled. Ano. Jo, vidíte, že 50 milionů cyklů to prostě jako vydrží. Podle mě tady toto nefunguje úplně přesně. Si myslím já, jo, upřímně. Jo, jinak jako klávesnice úplně parádní, je úsporná na energii. To vám můžu říct už teď rovnou, že prostě tady toto je takové zkreslující. Jako zkoušel jsem si měřit to a ta klávesnice jako to podsvícení fakt skoro nic nežere. Jo, je to asi, když to přepočtu na koruny, tak je to 0,5 koruny na den, když ta klávesnice jede celý den, takže ať víte jenom do čeho jdete, kdybyste měli strach nějak z toho. Jinak podsvícení jde vypnout, jo, takže pokud chcete šetřit úplně, vypněte podsvícení a nežere to nic, jo.
Jinak, tady, co se mi strašně líbí u té Yankee vlastně stránky, je, že si můžete stáhnout návod k použití, který samozřejmě už máte přímo v balení, ale kdyby náhodou, tak ho máte ještě tady. Máte tady ty obrázky a tady je ten samotný software. Takže tohle by bylo všechno k této klávesnici. Pokud máte nějaké otázky, pište taktéž dolů do komentářů. Čím více komentářů, tím více lajků, tím lepší algoritmus a samozřejmě brzy dosáhneme tisícovky odběratelů a to je nesmírně důležitý. Takže pokud máte nějaké otázky, klidně si stopněte tohle videjko a pište. Tak, já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo, pokud ano, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, za chvilku budeme mít tisícovku, takže pevně věřím, že to společně do konce roku krásně zvládneme, no a budu se na vás těšit opětně v dalším videjku. Každopádně chci teďka zase rozjet pomaličku, ale jistě ty shorts, nějak ten TikTok, chápeme se prostě, ta nemoc už je konečně pryč, dámy a pánové, musíme to dohnat. Takže jo lidi, mějte se a hlavně v dalším videjku, čus.